Vítězem je ilustrátor Kakalík za knihu Už tam budem, Mojžíši, trochu jiná Pesachová Hagada, nejen pro děti. Autoři Kakalík Pavlína Šulcová, knižní úprava Kakalík, nakladatelství JCC Prague, tisk Indigo Print. Výrazné ilustrace, svérázný humor, cit pro detail a smysl pro zkratku, to jsou Kakalíkovy atributy, které z této publikace činí výjimečný počin. Už tam budem, Mojžíši, odvážně navazuje na bohaté židovské kulturní dědictví a zároveň vyplňuje prázdné místo, jelikož v České republice po roce 89 žádná ilustrovaná Hagada pro děti nevyšla. Kniha má několik dějových a výtvarných rovin, díky kterým čtenáři srozumitelně a poutavě vysvětluje pozadí svátku, ale i to, proč a jak se slaví v současném světě. To říká o knize Xenia Hofmeisterová. Gratulujeme. Ty jména, které slečna jmenovala, tak těm všem děkuju. A to je všechno. Thank you.